12. března, opět po roce, stolní tenis, plná hala stolního tenisu neregistrovaných hráčů. Před kamerou Láďa Klíma samozřejmě. Láďo, dá se říct, že ty jsi hlavní organizátor? Já bych to neřekl, že jsem hlavní organizátor, protože organizátorem turnaje je náš sportovní klub HB Mostové Jeřáby Prachatice a všichni jeho členové se podílejí na organizaci i všem kolem toho turnaje, co je třeba udělat. Já tě mám asi po třetí, pokud se nemýlím, po třetí před kamerou, vlastně na stejné téma. Ten turnaj je stejně jako po roce dvoudenní? Je to turnaj dvoudenní, dnes správně, jak si řekli, je to turnaj pro jednak neregistrované hráče a jednak sem zveme hráče, kteří hrají nejnižší soutěž na Prachaticku, kteří v podstatě z tohoto našeho turnaje přišli do uvozovkách velkého stolního tenisu, kdy se zaregistrovali do té vůbec nejnižší soutěže. Hrajou dneska chlapi, hrajou svoji kategorii ženy a zítra bude turnaj dvoučlenných družstev, které budou zase složeny z týmů, které hrajou dlouhodobé soutěže na Prachaticku. Ty jsi řekl, hrají ženy, hrají muži. Z mých záběrů je patrné, že nastupují proti sobě opravdu různé kategorie. Chlapi ve zralém věku a malé dětičky. Jak to je teda? Vlastně to je univerzální. My máme ta kategorie chlapů, ta je ještě specifičtější než v tom, že jsou tady chlapi, kterým je hodně přes 60, jsou tady kluci, kterým je 8-9 let, takže je to takový spojení toho, je to ukázka toho, že tento sport je pro všechny věkové kategorie, že si všichni mezi sebou dobře zahrajou, že se dobře pobaví. Ale já bych tomu ještě dodal, v té kategorii mužů máme jednu ženu, Ivetu Fischerovou, která nám loni suverénně vyhrála kategorii žen, a sama vyřkla takové přání, že by si chtěla zahrát s chlapama, aby si změřila své síly, jak na tom je právě proti chlapům. A hraje proti chlapům? Hraje proti chlapům, má v tuto chvíli, co spolu hovoříme, tak jejich skupina je dohraná a tu skupinu vyhrála. Takže bude hrát soutěž o první až 10. místo. To znamená, podle tvých slov je tady mnohem víc pánů než žen, je to tak? V kategorii žen hraje 9 děvčat od 8 let, opět bych řekl, kdo? Nějakého věku, už jen se to neříká. A kategorie mužů hraje 54 mužů a jedna žena. Když to srovnáš s minulými lety, ta účast je jaká? Taková standardní? Já bych rád řekl, že se to každým rokem malinko zvyšuje. Letos je to opravdu o pár lidí, ale opět jich máme zase o něco více, což mě velice těší. A pro mě důležité i to, že se tu objevují i nové tváře. Tím nechci říct, že by ti, kteří tu byli třeba předloni, že by zanevřeli na tento turnaj, ale omlouvají se z důvodu, v současné době jsou různé nemoci a dovolené zimní a podobně, takže ti se zase vrátí příští rok za 2 roky, takže nemám o ně strach. Hraje se samozřejmě v prachatické hale, ale zde zdaleka nejsou jenom prachatiči. Je to turnaj, který je vyhlášen v podstatě pro hráče z Prachaticka, takže jsou tu hráči z celého okresu a od Netolic až po Stachy, když to takhle řeknu. Ale navíc tady máme i pár hráčů, kteří se sami přihlásili, že by si rádi zahráli, jsou z Kašperských hor například, což je skoro za Humny, takže my je bereme, jako kdyby byli z Prachaticka. Je tu 12 stolů, málo kdy se vidí ve sportovní hale tolik hráčů pohromadě, když to řeknu takhle, samozřejmě tolik stolů a tolik hráčů. Jak je složitá organizace takovéto soutěže? Tak já bych to řekl asi takto. Ve chvíli, kdy skončíme jeden roční, tak musíme začít připravovat další. To znamená, to je od výběru termínu, aby jsme se sem vešli jednak do haly kvůli tomu, aby byla volná, jednak abychom se nedostali do ligy juda, abychom se nedostali do ligy pingpongu a tak dále. No a pak je to o tom schánění sponzorů a schánění cen, protože my držíme tu tradici, že každý z hráčů, jak sobotního, tak nedělního turnaje, si nějakou cenu odnese. To znamená velký dík všem, kteří nám v tom pomáhají. No a potom ta samotná organizace toho turnaje, to znamená, že my v pátek tady strávíme nějaké 2,5-3 hodiny, abychom připravili vůbec halu. Předtím už musíme mít připravené různé tabulky, pavouky, turnajů na... Musíme to být připravené tak, abychom počítali s tím, že na poslední chvíli třeba někdo nepřijde, že musíme reagovat na vzniklé situace. No a pak ta sobota, je to tu nějakých 8 až 9 hodin v hale, neděli to samé, no a potom zase ty 2 až 3 hodiny na to, aby jsme halu vrátili tak, jak jsme si ji půjčili.
sobota 12. neděle 13. března. Je nějaký podstatný rozdíl v těchto dvou dnech? Je rozdíl jedna, která, jak už jsme hovořili o tom, že jsou to různé kategorie, to znamená různí hráči jsou tady. My jako klub hlavně lpíme na té sobotě, to bylo takové naše krédo, když jsme náš klub zakládali a tento turnaj jsme nějakým způsobem založili, že jsme chtěli hlavně k tomu dostat nové hráče, k tomuto sportu. Proto tu sobotu tu míváme kolem těch 70-80 hráčů, v neděli jich je pak 40, protože nechceme, aby bylo více než 20 dvojic, protože by to bylo organizačně nezvládnutelné. I když je hala naplněna pimpokovými stoly, samozřejmě nechybí dvě brány a ty brány jsou ozdobeny dvěmi vlajkami, pokud to říkám správně, to znamená Prachatice a Česká unie sportu. Ty se spolu podívej nějak? Město Prachatice a Česká unie sportu jsou už našimi, nechci říct, dlouhodobými partnery. Město Prachatice už nějakým 6., 7. rokem nám pomáhá v organizaci tohoto turnaje. My si každý rok žádáme o grant právě na tuto akci. Je to z těch menších grantů, které město vypisuje a každý rok jsme byli nějakým způsobem úspěšní a nám to samozřejmě pomáhá především v tom, že jsme schopni zaplatit nájem tady haly a sehnat nějaké ty ceny pro hráče. A Česká unie sportu od roku 2014-2015 začala vyhlašovat program Sportu s námi, do kterého se mohou přihlásit sdružené celky, sdružené oddíly a tělovýchovné jednoty, které patří pod Českou unii sportu a mohou si zažádat o příspěvek právě na podobné akce, které jsou masového charakteru, které navštíví 100 a více účastníků a ty potom podle určitého klíče Česká unie sportu vybere a nějakým způsobem přispěje. Takže my tohoto využíváme a stejně jako loni, tak i letos Česká unie sportu nám vyšla vstříc a pomohla s organizací toho turnaje. Tak, to byl stolní tenis a já se nemůžu nezeptat, mám tě před kamerou zhruba po týdnu, kdy proběhlo vyhlášení v Národním domě nejlepších nebo nejúspěšnějších sportovců okresu Prachatice. V těchto chvílích v kabelové televizi v mém vysílání běží 3 reportáže, jedna reportáže z doprovodného programu, jedna reportáže, tam si ty dominantní jsou vyhlášeni výsledky a v jedné reportáži Jarda Dárek Černý vzpomíná určité respondenty. Já se tě musím zeptat na dojmy zhruba po týdnu, kdy proběhlo vyhlášení v Národním domě nejlepších nebo nejúspěšnějších sportovců okresu Prachatice. V těchto chvílích v kabelové televizi v mém vysílání běží 3 reportáže, jedna reportáže z doprovodného programu, jedna reportáže, tam si ty dominantní jsou vyhlášeni výsledky a v jedné reportáži Jarda Dárek Černý vzpomíná určité respondenty. Já se tě musím zeptat na dojmy zhruba po týdnu. Ty jsi vlastně měl s tím asi hodně práce. Tak sportovec okresu je každoročně obrovské penzum práce. Někdo by si mohl myslet, že je to pouze o tom vyhlášení toho večera, ale není to tak. To se začíná připravovat minimálně 3-4 měsíce dopředu. Oslovují se trenéři, bývalí sportovci, zkrátka široká sportovní veřejnost, aby se vytvořila nějaká návrhová nominační listina sportovců kolektivů, ze kterých se následně vybírá ta desítka jednotlivců, trojice kolektivů, které jsou na tom společenském večeru oceněny. To znamená sezbírání veškerých výsledků za to hodnocené období, tentokrát to bylo za ten rok 2015, což samozřejmě bylo několik týdnů práce a následně jsem tyto podklady rozeslal mezi 50 sportovních odborníků,
možná říct trošku v uvozovkách, ale ti, kteří se tím sportem celý život zabírají. A z jejich hlasování pak vzešli ti, kteří byli oceněni. Ten samotný večer potom už je taková ta třešnička na dortu a dojmy z toho večera v podstatě každý si musí udělat své. Vím, že nikdy ty výsledky nedopadnou tak, jak by si přáli všichni. Každý má nějaký jiný názor, každý preferuje jiný sport, má jiné hledisko hodnocení, ale myslím si, že tím, že zabíráme takové spektrum lidí, kteří to hodnotí, že snad z toho vychází pořadí, které je takové nejrelevantnější asi. Ještě dvě otázečky na tohle téma. Vítězkou stolní teniska. Ty jako samozřejmě mimo jiné stolní tenista asi z toho výsledku máš radost. Tak samozřejmě já mám radost z každého úspěchu našich sportovců v okrese. Těší mě i to, že vyhrála Zdena Blažková. Já nesleduji pouze výkony stolních tenistů, sleduji výkony lyžařů, triatlonistů, veškerého sportu. Nicméně já osobně, pokud bych hlasoval bych také pro Zdenu jako nejúspěšnější, jelikož její výsledky v tom roce 2015 byly obdivuhodné a na její věk, tehdy, když jí bylo v podstatě 15 let a co všechno ona musí absolvovat, turnajů, zápasů, do toho školy a podobně, je opravdu obdivuhodný, že co dokázala. Tak poslední otázečka, než se rozloučíme, je k akci ještě jednou vyhlášení sportovců. Vy jste to letos pojali poněkud jinak než v předcházejících letech. V těch reportážích to zaznělo, jak vy jako deník, organizátor, hodnotíte tuhle změnu v letošním roce? Tak my jsme se dlouho rozhodovali, zda tu změnu provést či ne. V podstatě už po loňském vyhlášení sportovce jsme si řekli, že bychom to trochu změnit asi měli. Byly to spíš také trochu odezvy jak od sportovců, od sportovní veřejnosti, když se vzpomínalo na léta. Já se budu znovu opakovat z toho, co už bylo v Prachatickém deníku, kdy byly velice úspěšné vyhlášení sportovce okresu spojené s taneční zábavou či s plesem v Šumavských Hošticích, Velhenicích, v hotelu Park v Prachaticích, ve Vimperku. Je to pro mne i ty názory těch lidí potom vyhlášení, co jsem ještě s nimi stačil mluvit, ty pozitivní ohlasy mě utvrdily o tom, že jsme asi dobře udělali, že si opravdu ty lidé mezi sebou popovídají, mají na to prostor, že to není pouze o té hodině a půl vyhlášení a běžíme domů, ale o tom, že si tam ty lidé mohli sednout, popovídat o svých radostech, strastech, o svých sportech a že se tak trochu více dozvěděli o tom, co ti druzí dokázali, co je čeká a nemine. Tak jo, já ti děkuji samozřejmě za odpovědi, jak dnešnímu turnaj stolních tenistů na registrovaných hráčů a samozřejmě odpovědi k vyhlášení sportovců okresu. Ať se daří a za rok se tu sejdeme zas. Určitě se za rok sejdeme zas, bude to 9. ročník, bude to, já nechci říct, taková zkouška na ten 10., ale znovu pozvu ještě více lidí, než bude teď a mohu slíbit, že až za ty 2 roky, až se tu sejdeme při tom 10., tak to bude opravdu už síla, jestli to můžu říct takhle natvrdo.